Takže dobrý dopoledne, já se jmenuji Klára Kavinová, jsem z Gimplu Mozart v Pardubicích a mám chvíli do třetí jako tak vám řeknu něco trochu z historie mojí rodiny. Oproti těm posledním prezentacím, co tady už budete mít, že vám trošku pověděl, byste usínali tak klidně zpět. Když se zjistíte něco o mém pradědečkovi, Janu Hauptfleischerovi, potom o souvislosti toho zapojení do druhého boje za války, dám se napojit na dědu Jana Hauptfleischer, s kterým jsem zpracovala ty rozhovory, to byl můj pamětník. Potom se zaměřím na osudy dědečka jako malého kluka a rodiny po válce a přijedu až do dnešní situace. Potom mám všechno něco odpřejmého v České republice dneska, protože, jak jste si asi všimli, tak to není moc často přijmení. Jan Hauptfleisch, můj pradědeček, který ho můžete vidět tady na fotce, se narodil v prosinci roku 1906 do rodiny Sedláka v Hlavnici ve Slezsku. To sice není moc blízko Pardubic, ale později se dozvíte, jak to má souvislost. Jeho rodina zde žila už od doby po Bělohorské bitvě, což je bylo v roku 1621. Příjmení Hauptfleisch je německé, z čehož je zřejmé, že moje předkové kdysi přišly z Německa. Od prvního toho předka, doloženého v Hlavnici od roku 1621, až do roku 1849, kdy se narodil můj pradědeček Jan Hauptfleisch, taky Jan Hauptfleisch, je z rodek mohlo vidět, že všechna příjmení i křestní jména jsou německá. A od té doby, právě od toho pradědečka, je vidět snaha o počištění té rodiny, aspoň částečné, takže od téhleté doby se dávaly mužům hlavní mužské linii česká křestní jména. Jiný Hauptfleisch, jak Jan Hauptfleischovi hlavně se říkali, neměl jednoduchý život, jako mnoho lidí v té době. A jemu do něj zasáhly obě dvě světové války, z čehož to je první, bojoval jeho tatínek za Rakousko-Uhersko. Byl zraněn a léčen, ale naštěstí pro celou rodinu se vrátil domů v pořádku. Nedlouho před začátkem druhé světové války, v roce 1935, se Jan Hauptfleisch oženil. Vzal si dceru hlavského řezníka Martu Bekovou, což byla shodou okolností jeho sestřenice. Ale v té době se to neřešilo rozhodně tedy, nevadilo, že budoucí manžele byly pokrevně příbuzní. Po svatbě nebo manžele zdědili Hauptfleischův statek, který patřil v minulosti, a začali na něm hospodařit. Měli spolu tři děti, z nich tři děti. Na podzim roku 1938 došlo k obsazení Čech pohraničí, Sudet, a mnozí, protože s tím nesouhlasili, tak se snažili dát najevo nějak svůj odpor k tomuto paktu. A tak i v Hlavnici vznikla odbojová skupina Obrana Slezska, do níž se zapojil i můj pradědeček, protože nechtěl zůstat lhostejný. Ta skupina vznikla v listopadu roku 1938 v hospodě u Košackého. Společně ještě s tím kamarádem Ladislavem Nýznerem založili právě buňku v Hlavnici. Ona ta skupina byla větší, ale v Hlavnici založili tu buňku právě mi pradědo s kamarádem Ladislavem Nýznerem, který se později přejmenoval na Nezmar. A o tom nám řeknu víc za chvíli. Teďka cituju. Na schůzkách hledali cesty, jak vařit úsilí německých úřadů a zamezit utlačování lidí na Opavsku.
té citace z knížky. A plánovali tu odbojovou činnost. Ale brzy na to Němci obsadili celé území dnešní České republiky a vznikl protektorát Čechy a Morava. Začala válka a velký počet členů té skupiny obrana Slezska a tajné schůzky nemohly ujít gestapo. Proto byli v roce 1940 odhaleni, celá ta skupina, a byli obviněni z velezrady a byl obviněn, mezi obviněnými byl i můj pradědeček a ten Vladislav Mízner z Hlavnice. Od té doby byl můj pradědeček ve vazbě, nebyl tam 3 roky, to je chyba. Byl ve vazbě a teďka nevím, jestli po babě nebo ve Zhořelci, protože děda mi řekl něco teďka jiného, než jsem viděla předtím, takže v tom mám tak trochu zmatek. A následně se konal soud řešící přípravu velezrady Německé říše a ten soud byl v Litoměřicích, ne v Opavě. Čtyři z vedoucích té odbojové skupiny byly odsouzeni k trestu smrti a následně popraveni. A pradědeček byl za vykonávání funkce důvěrníka obrany Slezska odsouzen ke třem a půl letem vězení a Ladislav Mízner za údajnou špionáž a fotografování na 6 let. Tady můžete vidět trestní spis. Po odhalení odbojové skupiny byl Hauptflächen poprvé zabaven statek a rodinu vystěhovali k sousedům Matějkům. V dobu války na tom statku hospodařil německý malorolník Mister. Rodina u sousedů měla špatné životní podmínky a žila u nich až do konce války. Teď se zase přesuneme Raděrovi a k jeho vězení. S odsouzenci se zacházelo velmi špatně, byli převezeni do německého koncentračního tábora Grieb-Kosvich a pracovali tam na regulaci toku lava na straně. Jen Hopleš, ten onemocněl těžkým zápalem plic a proto byl převezen na Hrad Mírov, což je dneska jedna z nejtěžších věznic u nás. A na tom Mírově tu dobu byla také vězeňská nemocnice. Tam dostal tuberkulózu a potom tam strávil zhruba poslední půl rok svého života. Tady je úryvek z dopisu z vazby ještě. To mám jako pradědy, jestli se tak prostě přečtu. Všichni jste mi přáli zdraví a síly, ale nevím. Každý stroj potřebuje odpočinek a opravy. Tak i moje zdraví by potřebovalo všedního klidu a odpočinku, aby mohlo dále prospívat. Jsem teď nemocen na nervy. Mám úplně nervy zkažené a dostávám nervové záchvaty. Budu potřebovat velmi pečlivého ošetření, abych toto šťastně přežil. Ale mám dosud pevného ducha a chci každou cenu to šťastně prožít. No, zdraví ve vězení vůbec nebyla dobrá, protože obvězně tam sice pečovali němečtí lékaři, ale protože léky byly drahé, tak neměli vůbec zájem těm vězňům pomoct z těch vysokých nákladů. Takže pacienty nechali zavřít na nemoci, se kterými tam oni přijeli. Tady vidíte hradní rok. Když to s mým pradědečkem vypadalo už opravdu špatně, vypadalo to, že každou chvíli zemře, tak ho dali na noc do komory mezi mrtvé a mysleli si, že to rána zemře. Byli si tím místní. Ale i přes hrozný psychický šok, který pradědeček utrpěl, tak to do rána přežil. Ráno ho tam objevili a vrátili ho zpátky mezi živé nemocné. A následně po vydatném spánku, který mohl se konečně trochu vyspat,
tak potom se jeho zdravotní stav zlepšil, ale za pár dní se zase zhoršil. Takže ho dali znovu do Vinglory mezi mrtvé na noc a on tu noc přežil po druhé. Ale ten boj byl třeba prohraný, protože s tuberkulózou nemohl ten boj skončit vítězný. Takže v noci, tu další noc, 8. srpna roku 44 zemřel a byl pochován na Mírově. Po skončení války byly jeho ostatky převezeny do Hlavnice, do toho jeho rodiště. Ladislav Mízner se vrátil z vězení jako přesvědčený komunista. Své příjmení si změnil na Neznar a přidělili mu nějaký hlavnický statek po Němcích. Toho roku byl ministr z Hauptfleischovic statku vyhnán a statek byl navrácen rodině. Takže matka, dědova matka, ta prababička, se po druhé vdala roku 1948, vzala si syna hlavnického sedláka Jindřicha Háze, mladšího, což byl syn Jindřicha Háze staršího. A měli spolu další tři děti, což potom v rodině, nebylo to jednoduché mít šest dětí pro tu rodinu. Společně manželé obnovovali hospodaření na tom Hauptfleischovic statku. Tady budete vidět ještě hlavnický hrab rodiny, je tam pochovaný i můj pradědeček a další členové rodiny. Problémy pokračovaly dál. Při socializaci došlo k odebrání strojů do strojní traktorové stanice. Moje rodina odmítla vstoupit do ZD a byl jim odebrán traktor a všechno to vybavení potřebné k obdělávání těch polí a k tomu, aby mohli plnit povinné dodatky státu. Takže z toho plyne, že oni ty dodatky plnit nestíhali. A i když měli to obilí a všechno už složené nahoře na půdě a všechno bylo připravené, tak ale nestihli ty dodávky odevzdat včas, protože to obilí neměli vymlácené, nestihli to. Takže byli obviněni z nedbalosti a museli zaplatit pokutu. A ta Marta Hazová i Jindřich Hazi starší, to byl ten jejich tchán, museli tu pokutu zaplatit a odsedět si Marta jeden měsíc a Jindřich Haz tři měsíce ve vězení. Přičemž všechny jejich majetek propadl státu. No a co je paradox, že tam svědkem toho řízení byl bývalý pradědečkův kamarád Ladislav Neznar. Byl to tehdejší předseda JZD Hlavnice. Na Štědrý den, rok 1952, přišel na statek Hauptfleischu tajemník obce, který jim oznámil, že se musí do 3 dnů vystěhovat a místo jejich budoucího pobývání je již určeno a je jim státní statek Královec, který byl na druhém konci republiky v severních Čechách, a že se musí vystěhovat a mají zákaz pobytu v Opavském okrese. Děda Brzno rozpomínal. Potom z ničeho nic, na Štědrý den, když tenkrát bylo hodně sněhu a mrzlo, když jsme byli s kamarády prosit na rybníce, jsem přišel domů před 11. a všichni brečeli. Šel jsem do domu, kde jsem bydlel. Seděli tam dva pánové a naši říkali, Jarku, musíme se vystěhovat. Já jsem to nechápal. Proč a jak? Tuto zprávu místní farář oznámil veřejně na půlnoční mši, ještě ten den. Z toho měl potom problémy, ale on byl hodně odolný, takže se s tím nějak vyrovnal. A to vystěhování byl šok nejen pro celou rodinu, ale i pro celou vesnici, protože takovéhle počínání komunistů a zvláště zradu toho pradědečkova kamaráda Ladislava Neznara nikdo nečekal. No a dál už přijela během 3 dnů 3 nákladní auta
A naložili, postupně naložili, co se vešlo a co se nevešlo, tak zůstalo na tom statku. A měli uloženo odjet teda do toho Královce. Ten majetek, ten nábytek a tak to jako bylo naloženo v těch nákladácích. Ale ti komunisti řekli matce s těmi třemi nejmladšími dětmi, když ještě to nejmladší dítě bylo momentálně nemocné, řekli, že mají vlakem do Královce přes celou republiku. No a to nešlo, tak se jeden řidič sanitky uvolil, že jim pomůže a že je tam odveze. Tak je tam odvezl a potom z toho měl bolit za něco i on. Pro dědu, který byl z těch tří starších sourozenců z předchozího manželství, neměli v autě místo, takže museli jet autem, osobním autem z STBáky. Jel tam sám a k tomu nějaký cizí chlap, jinak vzpomínám to dobře. Cesta byla hodně dlouhá, tehdy nebyly stěhovací vozy jako dneska a trvala asi 20 hodin. Když přijeli do toho Královce, tak děda vyčerpáním usnul na stole. Potom ho nějaký kluk zbudil písničkou, kterou si pamatuje dodnes. Vystěhovali i tetu Jarku, která ho vychovávala předtím, protože jeho matka se musela starat o tři mladší děti, takže on vyrůstal u té tety ještě s babičkou ve výměnku. Tu babičku Albínu nechali v papavském domově důchodců, jedinou samotnou bez rodiny, protože nebyla schopná převozu, byla nemocná a ten přesun by nezvládla. A tu tetu Jarku vystěhovali taky, i když s nimi vlastně neměla s tím Sadkem nic společného, byla jenom vzdálenější součást té rodiny. To místo, kam je vystěhovali, byl velký statek po Němcích, kde bydlalo mnoho rodin. A ačkoliv byl hodně prostorný a krásný, byly tam krásné tapety a parkety, tak tam byla zima a bydlení bylo velmi skromné, protože se o něj musela dělit mnoho lidí. Matka a dědova nejstarší sestra pracovali ve chlévě, který byl součástí toho statku, a jeho nevlastní otec jezdil s traktorem. Začátky v tom novém bydlení byly velmi těžké. Po vystěhování děda 3 dny brečel, vůbec se s novou zkušeností nemohl srovnat. Musel změnit školu hnedka po těch vánočních prázdninách. Musel nastoupit do nové školy, ztratil kamarády, ztratil kontakt s tou svojí rodnou vsí a bylo to pro ně náročné. Hodně se mu zhoršil prospěch, ale ani nikdo na tu jeho rodinnou situaci nebral ohled ve škole. Postupně si ale zvykl a výsledky si zlepšil a kamarády si našel například se sousedy Hornými, kteří přijeli ze Slovenska, to byla rodina, která přišla ze Slovenska a nastěhovala se do toho statku po Němcích taky. Tak společně s jejich dětmi děda a jeho sourozenci hráli fotbal. A mají zajímavý zážitek, ne přímo děda, ale jeho bratr. Si jednou kopal s tím Honzou Horným za barákem a ono to bylo hodně blízko k polským hranicím. A tak jak si kopali, tak překopli ty hranice a za tím byl zadaný pás té půdy, právě aby tam byly vidět taky ty stopy a všechno takové. A on jim tam podlítl míč. Oni teda nevěděli, co budou dělat, že? Tak tam nechtěli ten míč nechat. Šli do toho pásu, šli si tam pro míč. 100 metrů od nich na ně koukali z té strážní věže a možná třeba přemýšleli, jestli je zastřelej nebo jestli tam nechají, tak ji nechali. A oni se s tím míčem vrátili zpátky. Potom je přišli zatknout a poslali jako malé kluky, poslali do nějaké vyšetřovací stanice v blízké vesnici nebo městě. A vyšetřovali, nechali tam přes nic ve vazbě a dělali z toho kdo ví co. Potom tam přišel nějaký nadřízený těch, kdo vyšetřovali tu příhodu. A řekl těm vyšetřovatelům, že to jsou bolové, že to bylo, že se tam čutali balónem a že to vůbec nemají řešit. Takže pustili a dopadlo to dobře. Vystěhování bylo výhodou v tom pro dědu, že dřív v té hlavnici
musel hodně pracovat, zvlášť ten poslední rok, to bylo hodně náročné. A tady měl konečně být volného času a mohl se věnovat sportu. Jo, matka dědova nastoupila trest odnětí svobody, protože už děti nebyly tak malé, takže nastoupila do Čína do vězení. Díky podpoře základní školy, ředitel základní školy, chodil, se dostal na průmyslovku v Číně, kde studoval následně, potom na internátu. Toto město přirostlo dědově k hodně srdci, začal zde fotbal hrát zároveň. Hrál za druhou ligu a potom hrál v Praze a v Kostelci nad Orlicí. Nemohl studovat vysokou školu, takže narukoval na vojnu a do zmíněného Kostelce nad Orlicí a tam byl součástí toho fotbalového týmu. To znamená, že měl z toho nějaké výhody, ale za to je zase ostatní vojáci, ti fotbalisty neměli rádi, takže to pro ně taky nebylo jednoduché. Mezitím došlo v Královci k udání kulaků. Ti lidé, co pracovali na tom statku, si každoročně sázeli pár řádek brambor na státní půdu a používali hnůj, aby měli jako z čeho žít, aby se přilepšili. A nikdo to předtím moc neřešil. Ale teďka je nějaký pán udal a oni byli ti kulaci souzeni za to, že si tam nasázeli pár brambor. A bylo to v podstatě úplně zbytečné. Nevlastní otec dědu dostal za měsíce teda s podmínkou, takže nešel do vězení. A za to, kvůli této příchodě, byl děda na vojně předvolán. A nevím, jestli se dá říct, že ho úplně vyslýchali, ale rozhodně to nebylo příjemné. Říkal, že se tam rozbrečel, protože vůbec nechápal, co jde, neměl žádné informace. A kvůli tomu na vojně nemohl být povýšen, takže se potom, když se zvolil a zjistil od jednoho komunisty na nádraží, které potkal, jak to vlastně bylo, tak se vracel jako vojín. A udavač, ten, kdo je udal, se rok na to utopil v Bulharsku. No a teď už se blížíme ke konci konečně. Můj děda se usadil v Pardubicích, kde skončil s fotbalem, začal pracovat v Semkíně a oženil se s mojí babičkou Marii. Bylo mu nabídnuto další dálkové studium vysoké školy, kterou předtím nemohl studovat, ale on to odmítl, protože měl stejně dobrý plat, jak kdyby byl inženýr. Takže jsem mu, že toho studia nechtěla. Narodili si dvě děti, moje maminka a můj strýc. No a jak to dopadlo se statkem? Ještě v roce 1968 Marta Házová s rodinou zažádali o vrácení toho statku do jejich vlastnictví a žádosti bylo po roku vyhověno. Ale s tím, že si museli ty pozemky odkoupit, což se naštěstí v jejich případě podařilo za poměrně výhodnou cenu. A za první ten tříletý pobyt ve vyhnanství mimo domov dostal Němců odškodné a tentokrát za 17-letý pobyt od našeho státu nedostali vůbec nic. Ještě se museli připlatit ty své vlastní pozemky. A dneska sice část rodiny ještě na Opavsku žije, ale Hot Flashově už na statku nežijí. To je rodinný produkt. A Hot Flashů je v České republice 10 a 8 Hot Flashových, z čehož můj děda žije v Pardubicích. Strýc a bratranec Lichnově nad Kněžnou. Tady je to kolem té Opavy. Tam žijí nějací příbuzní a tady ti s tím vůbec nesouhlasí. Myslím si, že děda tím, co prožil, tak i když to nebylo žádné hrdinství nebo něco takového, tak s tím
Má do dneška problémy, má problém se s tím smířit, i když říkal, že už to je jako lepší, že má svoji rodinu a že už to není takový problém, tak já si myslím, že jak se to třeba vytahuje na rodinných setkáních a že na to pořád vzpomíná, takže s tím není úplně vyrovnaný a že s tím odpuštěním v takovýchto situacích je to velmi těžké. A já sama si myslím, že kdybych něco takového zažila, tak že bych to nedokázala odpustit. A to je všechno. Děkuji za pozornost. Ještě bych zmínila, že to pozadí, co tady vidíte, takže to není nic PowerPointu, ale je to z toho památníku na Mírově, kde je příjmení mého pradědečka, Leša. Je to fotka. Díky moc. To byl hodně detailní příběh. A znáš ten statek, kde teda těch 17 let byly zbourovaní? V tom Královci. Byla jsem tam. Je to zbouraný. Byla jsem tam asi před 3 rokama. Nevím, jak to vypadá, ale asi pomoc víme. Je to tam všechno zničené. A to bylo lidí z rodin, nebo... Jo, tam bylo spousta lidí, tam bylo asi 30 dní, nebo možná ještě více různé rodiny a jednotlivci. Z různých koutů právě i jako z toho Slovenska a zahraniční další. A předtím jste v rodině o té historii mluvili, nebo to teď? No teďka to pro mě většina nebyla nová, protože já jsem už v 9 letech zpracovávala práci na závěrečnou na základce. Ale to bylo hlavně právě o tom pradědovi, takže to jsem tam nechala a přilepila se tam k tomu informace o dědovi, které něco bylo určitě jako nový, něco jsem se dozvěděla novýho. Ale ten základ už jsem věděla právě z těch 9, ale předtím jsem se tam právě moc neorientovala, že když děda o tom začal mluvit někde na tom jako rodinném setkání, tak jsem moc nerozuměla tomu, o co jde. A potom, když jsem se přidala trošku ty fakty, tak už vím, o co jdu trošku. Tak jo, díky moc. Ještě ohledně toho pradědečka, vlastně ty okolnosti toho jeho smrti, to jste užíval předtím, odkud ty informace máš? Z knížky A.C. Nora, který se zabýval právě žil v Hanici a zabýval se v vesnici a přímo psal o té mojí rodině, zabýval se jí a je o tom vydaná knižka. Je to A.C. Nora Vychřice, se jmenuje ta knižka a je tam část věnovaná mojí rodině. Já jsem si psal nějaký denník. No, určitě z těch dopisů a potom se to, já nevím, kde to dáte do toho. Tak jo, tak díky moc. Ale můj děda byl účastníkem domácího odboje a zhruba ve stejné době vězněný v tom táboře Grýpov a stále žije. Takže ještě jste potom chtěla jít a třeba zjistit, jestli se neznali nebo něco takového, tak vám můžeme se zkontaktovat nějak a můžu to prostředkovat. Tak jo. No, prosím.